nosí a syn snoupí nosí do Sodomy. Chlapi, víte, co se stalo včera večer u Sedláka ve Stodole? Ne, včera večer? Ano, jak se dovezli ty poslední snopy. No a to, co se zjedli všecko, co nám hospodyně nachystala. No a co se teda stalo? Došla muzika, hrála a bylo veselo. No, to je pravda, ale já vím, že ne všetci odešli, s čím tam došli. A co ty myslíš? No tak, některá ztratila kanapasku, některá kabátek a ta třetí, nevím, co tam ještě mohla ztratit. Aj, to se asi dozvíme něco nového za pár týdnů v kostele. No ano. To až budou ohlášky. No. Ztratila jsem kanapasku, pomož mě ju hledat vašku, ztratila jsem kabátek, co jsem měla na svátek. Kačko? Kačko, co tam hrabeš po těma snopama? Hledáš tam cep nebo svoju poctivost? Ztratila jsem kanafasku, modrou, z krajku. A nenechal vás u Jurky? U toho, co tě včera tak pěkně držel za ruky? Nebo u toho vojáka z mlýna, Tomu včera, co si pěkného šuškala do ucha. Ještě, že z děvčica moja nestratila rozum, ale jenom kanafasku. No, horší, kdyby ztratila hlavu. Ale však ona ju možná aj ztratila. Co? Pre toho vojáka Janka z úzkého mlýna. A teď si ale vzpomínáte, jak ten Janek šel na tu vojnu a tak si pěkně zaverboval a zacifroval a zaspíval. Kačko, co jste všechno ztratila? Budu ohlášky, vy ale naděláte.
klíkava, že ztratila jenom kanafasku. Ztratila jsem kanafasku, pomožděju hledat vašku. Ztratila jsem kabátek, co jsem měla na svátek. Jedna, je to pravda, jedna, je to pravda, je pravda, je Škoda chlapců na 100krát. Na kterého si myslíš ty? Tož na Janka. Na toho Janka? No to teda ne, na Janka, na toho si myslím já. Mě držel za ruku, ale mě za pás. Ale tož děvčata. To teda ne. Rimášu, to už tady bylo. Hádajte nám něco povinnějšího. A co byste stritu tak chcel? Něco pro nás, pro starší. Řevačku. Nába, Robi, pojďte. A včilví, dost. Včilví, ukažte se moje. Tak dobré. 3, 4. Zabili od toho Janka z Údského mlýna. Nába, tého minárového syna. Ale ten má ještě celou vojnu před sebou. Ale je pěkný. A Verbuňk tancovat umí jak nikdo z širého okola. Kačenko, vrať se nohama na zem a pojď si s náma radši zatancovat. Tož tá kacabajka sa asi našla. A hlava také. A věneček, jak se za chlapi drží. Chlapci, toto je vybavené. Pojďme radši dále, nebo
Nebo také něco ztratíme? A tož, kašlíme na to, pojďme radši na jedno, to bude... Strýcu, co stalo po tom vojákovi? To se možná chlapci dozvíš za pár týdňů.